Život může být krásný, ale také krutý. To je příběh jednoho muže, který propadl hazardu a přišel o vše. Jmenoval se Jan. Byl úspěšný, měl milující rodinu a skvělou práci. Ale jednoho dne objevil hazard. Začalo to nevinně. Malé sázky, malé výhry. Ale brzy se to vymklo kontrole. Jan začal sázet stále více, ztrácet stále více. Jeho dluhy rostly a s nimi i jeho zoufalství. Přišel o práci, protože nedokázal plnit své povinnosti. Jeho rodina se od něj odvrátila, protože už nebyl ten muž, kterého znali. Jan ztratil vše. Rodinu, práci, přátele. Zůstal sám bez naděje. Pamatujte, hazard je zrádný nepřítel. Může vám vzít vše, co máte rádi. Nestrácejte své životy pro pár okamžiků vzrušení. Zamyslete se nad tím, než bude příliš pozdě. Hazard není hra, je to zkouška, kterou většina neprojde. Chraňte sebe a své blízké před touto nebezpečnou pastí.